Pak chvílema jsem byl vtipný jako tak do zdi, ale no a teď celkem už, to bylo všem jedno. No a teď už jste vtipný na kameru. Já vím, no ale jako to nenahradíte. Ten přišel, brnknul a začal mručit a někdy ani nespíval dobře a ty holky už začaly dělat takový. No ale zas, je to takový povrchní. Zbalit holku na kytaru. Já vím, ale na večírku žádný hloubky nehledáte. Jako. To ne, no, ale tak jako... Chodíte na večírky? No, teď se přiznám, že moc ne. Ne, teď, myslím dneska, nebo tenhle týden, jako ne, já myslím, teď jako v tomhle, teď už moc nechodím. Teď už moc, jako a kdy to skončilo? Jako minulej týden, nebo? Ne, je to už několik let. Jo, a proč? Protože mě vadí, že si na těch večírcích nemá člověk za prvý za chvilku kam sednout. Takže... Tak to, ale to vám nedají místo pořádný? No to jsou většinou, jsou ty večírky teďka už na stání. Že? Jo, že se tam... Ale hlavně ne, to jako není asi ten hlavní důvod, ale mě vadí, že já si na všech těch večírcích potkám tam spoustu lidí a mě vadí takový ty společenský fráze, že vlastně si pořád s někým povídám, vlastně pak zjistím, že jsem si s nikým nic pořádného neřekla. Přijdu domů, bolej mě nohy a vlastně zjistím, že jsem strašně unavená a že je daleko lepší se s někým, když se s někým chci povídat, tak se s tím člověkem sejít třeba na večeři nebo v kavárně nebo kdekoliv, ale prostě baví mě jako už menší dobře, okruh lidí. Dobře, jdete někdy s někým na večeři? Jo. Jo? Jo. S kým? S kamarádama, se známýma, no. S lidma třeba jsme měli sraz Gimplu. Ne, to ne, to mě ne, já nemyslím tohle. To taky nemyslím, ale jsou tam třeba lidi, který jsem strašně dlouho neviděla a který dělají zajímavou profesi, nebo prostě jsme se neviděli, tak se chceme sejít, tak si sejdeme na večeři. No to jo, no a to je tak jednou za pár let, ne? No, když to stačí. Jo, já myslím, že chodíte... Tak jako častěji, ne to ne. No tak, ale vy taky žijete rodinný život, že jo? Žiju, no a občas taky hraju v divadle, takže ty večery, kdy můžu být doma, tak jsou vlastně pro mě cený strašně. A vy jste taková, někde jsem koukal, agilní cestovatelka byla, že jo? Jste pořád? Když mi finance dovolí, tak jo. Kdybych měla víc peněz, tak bych je procestovala, jako jo. Baví mě to strašně. Přijde mi to, já jsem hlavně vodní typ, takže já miluju moře. Vodní typ? Já miluju moře. Já miluju no tak, moře. No to já jsem taky vodní, třeba když je vedro, tak jsem... No a třeba když jsem byla malá, tak já úplně z duše a do dneška to tak mám, že já nesnáším chodit v létě po horách. Takový ten pocit, jak jdete, třeba na to v těch Vysokých Tatrách, teď jdete, je vám strašný vedro a všude jsou jenom šutry a nemáte se prostě, teď už máte tu vodu skoro dopitou a prostě na Štrbský pleso to jsou ještě 3 kilometry. Počkejte, tahle ta vzpomínka, co popisujete, ze kdy máte? To mě bylo třeba 8-9. A od té doby... A vzali vás rodiče takhle? Jo. No mě taky takhle brali. A od té doby to nesnáším. Já nesnáším pěší turistiku. Mě tam brali i v zimě, takže já nemám rád hory i v zimě, ani v létě. já ráda lyžuju, takže v zimě mě to baví na lyžích. To miluju, jako lyžování miluju, ale chodit prostě po horách nebo vůbec ta pěší turistika, jako to... No ne, vy říkáte, že jste vodní typ, jako, no, jak jako se to projevuje, jako že plavete teda ráda? Jo, jako že ráda plavu, mám ráda vodu vůbec, jako ráda se potápím, ráda přijde mi, že když se člověk potopí v moři, tak se ocitne úplně v jiném vesmíru, v jiném světě, je tam ticho, všechno to tam funguje podle jiných zákonů, je tam pořád co pozorovat, je to prostě... No dobře, tak záleží, jak hluboko se potopíte, čo? Nemusíte hluboko, právě ty korálové útesy, ty nejsou vůbec v hloubce, to jsou třeba, já nevím, 3-4 metry hloubka a tam jsou ty nejkrásnější korály a ty rybičky. Občas tam nějaký žralůček, moré. Já vím, taky, člověk se potopí jednou, dvakrát, prohlídne si to, no a že bych tam pořád skákal si to prohlížet. Tak... Ale všude je to jiný. Já bych mal nebudu plavat hodinu, abych viděl něco podobného, že jo? To já, jo. A k tomu já vždycky, když plavu od břehu, tak myslím na to, že to samý budu plavat zpátky. Ne, to musíte jet na lodi, tam tu loď někde, tam se zastaví, zakotví a z té lodi po schůdkách no, vylezete no. A tak jako, že jste tam někde u těch korálů a tak a tam já tam třeba strávím 2 hodiny v té vodě. A jenom koukám, pozoruju. Počkejte, a vy tam skočíte jen tak v plavkách nebo jako v potapičských? Ne, v plavkách, jen tak v plavkách. V plavkách jako nebo taková v tričku, perlorovka. Když tam jste 2 hodiny, tak si spálíte záda, tak musíte mít nějaký tričko, abyste se nespálili. Takhle, já už byl v létě takhle u moře. Jo. A dobrý? Ne, že tyhle rizika znám. A... Takže jste se už třeba potápil 2 hodiny, jste ležel na hladině. No, jsem viděl i krém, jsem viděl, už jsem si dal. Jo? No, to ne. Protože já nemám brejla a nevidím. Já vás vidím ještě, ale do první řady. Ne, ale ne, nejde o něj, tak to si pamatujete snad, ne?
Ano, je ještě mladší než ten, ano, je mladší. No. Jsme o 10 let. No. Takhle, jsme než co? My máme mezi sebou rozdíl. Vy máte, ano, takhle, já myslím, aby se mě nepočítala jeho od tam toho. Jako, o kolik jsou oni od sebe, mě jedno. To mě taky. Jo, no, o kolik? Já neumím počítat. No, plus minus. Autobus. No, ale plus minus. Ne, ale tak je vidět, že to vás ctí na druhou stranu, že jo? To já nevím, mě to jedno. No to no chápu, že vám to jedno, ale je to jaksi zajímavý a... No a proč se na to ptáte? No protože mě to zaujalo. No tak super. To je jako, to je pecka. Jo. Já nevím, já si myslím, že... Takhle, my jsme zvyklí, že je normální, že žena je mladší. No já se vás zeptám, co je normální, nebo kdo určuje to, co je normální. To nevím. No. A já mám prostě, jako mě je úplně jedno, jestli jsem mladší nebo starší. Mě prostě, taky. Kdyby Jára byl starší, tak si myslím, že bych prostě měla staršího partnera. No on je mladší. Ale kdyby no, byl starší, mladšího, nevíte, no. Jaký by byl Jára, že jo? Já si myslím, že by to byl furt on, že úplně byl, jedno. Ale třeba byl jenom ležící, takže to jako... To si nemyslím. To si nemyslím, já si prostě, mě zajímá člověk jako takovej a... No já vím. Jako moment, ty jsi mladší, no tak to neexistuje, protože ne, normální to. Je, že žena má ne, být to, mladší ne, a ty bys měl být starší. Ne, to máte takže... svatou pravdu, ne to vůbec, já no. Neměl tohle na mysli. No a co teda? Ale ne, že jako se říká, že muž má mít mladší ženu, protože vlastně, aby mu tak jako vystačila, protože muž je takovej nekonečně mladý, to jste si asi všimla. A jak se říká lidově, muži nestárnou, je to taková hříčka. No některý ne a některý no, jo. Tak protože má tu mladší ženu, že ona jako vlastně ho tak jako tím, je tak jako rád. No. Já nevím, já si myslím, že je to o psychice. Já znám spoustu mladých lidí, kteří no, jsou mentálně starý. No proto říkám, že vás to taky ctí. No tak děkuju. No, nemáte zač. Na druhou stranu... Vy jste takovej budovatelský typ trošku, ne? Já nevím, co to znamená. No taková, co organizuje tu rodinu. Uděláme tohle, budeme bydlet tady, tohle zařídíme, tak nejste? Ne? Já naopak... Jste spíš pasivní? To ne, pasivní nejsem, no, to ale... jsem si myslel právě. To nejsem, ale myslím si, že tak jako máme všechno na nějaký vzájemný dohodě. Mě jde o to, aby jsme všichni byli spokojení, takže to není jako, že to, ano, to vždycky co já učím, jeden říká, tak... aby jsme všichni byli spokojení. A... Tak máte asi jiný zkušenosti, no, tak my se vždycky nějak shodneme, dohodneme a podle toho se to udělá. Aby se jako já nemám žádný špatný zkušenosti. Já jsem neřekla špatný. Ne, nebo jiný. Ne, vždycky každý chce, aby jsme se tak nějak všichni dohodli, ale každý má jinou představu o tom, jak se dohodnout. To je už o tom soužití, ale... Si myslím. Takhle, jo. Pardon, kde je ten váš partner, že bychom... Tady. Mohli, no, takhle. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Už tak můžete udělat takhle, jako... Ne, no tak to vždycky člověk posuzuje tak subjektivně, ale některé ženy mají tak dobrou a tak pevnou tu představu, že je trápí, když ten muž pak není schopný to realizovat. To není váš případ. Není, protože já se, já, jasně, každý člověk vždycky má nějakou svoji konkrétní představu, ale... No nejste v tom tvrdohlava. Myslím si, že ne, protože mě baví, baví mě, nebo inspiruje mě, když má někdo jiný pohled na tu situaci, tak prostě... A je jako... něco, co byste jako u muže těžko snesla? Asi kdyby byl, no ale nejenom u muže, u lidí jako obecně, prostě mě vadějí zlí lidi. Ne zlý, ale myslím doma jako u partnera, kdyby měl nějaký zlozvyk. Je nějaký zlozvyk, na který jste alergická? Ne. Není? Ne. Nic? Ne. Potom peníze? Kolik bych měl vydělávat? Vy mi dáváte otázky. No já se tak tam pro představu jenom. Ne, nemyslím, že byste řekla přesně číslovku.
To já vám, já takhle vůbec neuvažuji. Ne. Já vám vlastně nevím, co vám na to mám odpovědět, protože tak já si myslím, to že tak... ty peníze musí odcházet, aby přicházely a že prostě je to nějaký koloběh a vždycky... No nemusí to být koloběh. Já mám zkušenost takovou, ale já takhle nepřemýšlím. Já jsem vždycky... A kdybych teda nevydělával... Já jsem zažila období, kdy jsem měla hodně peněz, pak jsem zažila období, kdy jsem neměla vůbec žádný peníze a... Dobře, a co kdybych já nevydělával to, nic? To si nemyslím. S tím, že bych nebyl doma teda. Protože by práce by mě těšila. No a tak kdybyste pracovala... Dělala by mě šťastný, ale byla by zadarmiko. Ale... To vy dáváte takový příklad, jako takový vykroucený, který je úplně mimo realitu. No dobře, no ale zajímá mě, co vy. Já nevím, protože já tu situaci nežiju. Já nevím, co by kdyby, já takhle nepřemýšlím. Já na tom fakt nejsem schopná odpovědět. Nejste? Ne. Zkuste to. Nejsem. Co by kdyby? No ne, tak jestli... Co byste dělal, kdyby teďka tady přistáli mimozemšťani? Teďko? No. Slušně bych je pozdravil a uvítal v našem pořadu. Pro tu show by to byla bomba. Naopak vás bych poprosil, a jdete na chvíli pryč. Že tady mám velmi důležité hosty. Že jsme leta čekali, než se objeví. To chápu. Ne, tak mě to tak zajímá. No ne, tak znáte to, někdo řekne, no tak ten muž musí vydělat aspoň na to minimum té rodiny, nebo na provoz, nebo na elektřinu. Ne, vy jedete v takových zajetejch jako... Jo, dobře, a vy jezdíte ve nevyjetejch. Jako... Ne, já se snažím, ne, já to mám tak, hejte, já se snažím. Ale chcete, pardon, vy si chcete stavět domek, ne? No. No, to je dost zajetý, jako. Jasně, ale já se snažím... Prostě řešit to, co je teď, a neřešit to, co bude zítra, nebo jako... To, no takhle domek budete stavět zítra. A víte, že jo, v 10. No? No. Začínáte. No. No? Takže řešíte, co bude zítra. No, protože musíte, ne? No krátce. No a neřeším to, prostě buď to... Hlejte, já jsem žádala o hypotéku a říkala jsem si, tak buď mi, když mi ji daj, tak budu stavět a když mi ji nedají, tak ten dům stavět nemám. No. A nedělala jsem si starosti, jak to udělám, když mi ji nedají. Ale vy jste si nemusela dům... dělat starost, protože tu starost vám vyřeší toho, že vám nedají hypotéku. No. Tak je po starostech. No. Protože bez hypotéky se nedá stavět. No. No, a takhle člověk... to je. A teď prostě, a co dál? No tak si stavím domek a budu na něj mít, a ty splát, tak to budu. A když nebudu, tak se to prodá a bude se žít, zase se vymyslí jiná varianta. Teď jako ten život není o tom, aby člověk jako řešil a na něco se upnul a teď kvůli tomu prostě nežil. Ne, to máte svatou pravdu. Ne, to já s váma, a myslím, že my si rozumíme v tomhle. No, to asi jo, no, jestli to tak. Jako pro mě je důležitý ten život, který člověk žije, ten každodenní a ty malé radosti. A ty ostatní věci, ono se to vždycky to nějak dopadne, vždycky se to nějak vyřeší. No, vyřeší. Tak... Vždycky. Když je člověk zdravý, tak všechno v životě má nějaké řešení a nic není problém. Já vím, no, ale tak tohle to, když je člověk zdravý, čím je člověk starší, tím víc opakuje to, že když je člověk zdravý. To, že když je člověk hodně mladý, tak o zdraví vůbec nemluví, protože to je samozřejmost, že jo? To je pravda. No. Já si to pamatuju, když jsem byl mladý, jak jsem nechápal, proč všichni starý mluví o zdraví pořád. No, ale pak jsem pochopil, že kdyby ho neměli, tak by o tom nemohli mluvit, protože to má životní dopad, jak si od určitý období a zase v určitým období. Je pravda, že to je taková samozřejmost, když je člověk mladý, že proč by o tom mluvil. Ale, čili vy, když to berete tak, jak to přijde a máte ráda tohle, to já chápu, proto mám pochopení, ale chtěl jsem vědět, znáte to, někdy je žena alergická na to, když ten muž dělá něco nebo má nějaký koníčky nebo má takový zlozvyky, tak jsem si myslel, že máte něco, co taky v rámci vašich zkušeností. Nemám, fakt ne. Hmm. Nemám, já se snažím brát lidi takový, jaký jsou, no, tak to jako... Já vím, to je taková věta, to si vůbec nemůžu představit, co to znamená. No, brát lidi takový, jaký jsou. No, tak já nebudu chodit do práce, budu doma ožralej, bez peněz. No. A vy budete říkat, no takovej seš, tak tě tak beru, ty ožralo jeden línej. No, ale... chceš Hemenex, nebo jako... Jak to je teda, lidi beru, jaký jsou, no? No a vy pořád dáváte takový extrémní prostě, já bych si prostě s chlapem asi, který je ožralej permanentně, tak bych si s ní asi vůbec nic nezačala ani, jako to prostě. No to jako zjistíte, až když je doma potom. To nevím. Já bych nejdřív dělal, jako že jsem čipera,
A že se něco chystá, že ještě nevím, jak to ale, dopadne. Ale no, a pak když spolu začnou bydlet nebo tak nějak, no. Tak prostě se nějak jako asi znají, ne? No ale tak znáte to, jak se znají, no, tak lidi se tak poznávají, pak se poznají, že jsou spolu pořád, že jo? No, tak já jsem byste neměla pocit, kliku. Že tam je... Jo, no, opravdu, kliku, no. Se vůbec nezměnilo, jo? Hmm. Jako proti té fázi toho chození, pak to soužití bylo furt stejný? Hmm. Jo? Hmm. To je zajímavé, takový věčný chození teda vlastně. No, to je no, dobrý. To je zajímavý. Tak, je to hezký. Je, spodívám, že jste se vůbec rozešla s někým. No. Ale tak byste se rozešla přátelsky, že jo? Jo. A teď už myslíte, že to je natrvalo? Myslím. No a to jste myslela předtím taky asi, ne? A to si myslíte vždycky, si myslím, jinak nemá smysl. No to je pravda. Já si myslím, že buď má smysl do toho jít naplno. Ano. A nebo vůbec. Nebo vůbec. A takový to, že třeba některý lidi si nechávají zadní vrátka, že mají, tak si říkají, když to nedopadne, tak radši, tak jako ať ne, tak to já nemyslím, úplně... ale tak znáte to, přijde někdo, zakouká se na vás, vy na něj a je to, znáte to? No teď jsem čekal, jestli řeknete, to já si nechám zadní vrátka, až podle toho, kdo to je. No tak někdy to je věc okamžiku, že? To jo, ale já jsem tohleto mívala, tadyhle ty věci okamžiku právě jako dřív, když jsem byla v té pubertě a tak kolem těch 20. Já taky, ale celkem jsem koukal sám do zdi, jako... no, tam nebyl ten druhý pohled nikdy. To vy jste měla opětovaný měla, pohled, že jo? No. Měla. No tak právě proto mě to zajímá, vy jako půvabná žena samozřejmě máte jiný zážitky než já, proto se tak vyptávám, víte? A tak vy taky jste po... určitě, za... taky to muselo někde křísnout. Jo, teď se mnou mluvit jako nemáte... s takovým invalidním, a tak taky už. No. Taky, jste měl zvířátko, ne, myslím, kočku třeba. A já myslím, že vy hrozně přeháníte. Ne, já taky, to ne. Teď vy jste měl, máte jednu krásnější ženu než druhou. Já vím, no. No. Ale co jsem se nadřel? A jako... taky to muselo někde křísnout, ne? Co? Ne, taky to muselo někde křísnout, jste na sebe... No já křesal říct, celý dny a noc, abych vyždímal ze sebe jiskru no, nějakou. Ale nakonec to dobře dopadlo. No to jo, no ještě aby to dopadlo blbě. No, tak no. Vidíte. No ne, tak ale podívejte, já vycházím z jiný pozice, než vy, jako půvabná. Ale vy jste strašně charismatický. Já vím, ale to trvá dny. Podívejte, Ivanka říká, tvoje výchozí pozice byla taková, že si nemohl zklamat. A věděl to pan otec vůbec, že jdete do té soutěže? No, jako zjistil to až potom, co jsem se tam přihlásil. Můžu se stručně zeptat jenom, co bylo tam jako předmětem toho zkoušení? Kromě teda asi tradičních disciplín, jako je promenáda, že jo? Promenáda, vlastně přehlídka, smoking, potom tam byla volná disciplína. Volná, jakože jste si mohl vybrat. Co budu dělat? Měli jsme minutu na to, jakoby předvíst, co umíme. Co umíte? Co jste udělal? Zaspíval jsem. Jo. Původně jsem chtěl tančit, jako, protože jako to mám jako rád. A nakonec jste zpíval. A mně se zdá jako sympatický, zdravý, dobře urostlý, ale krásný. Jako, jako já nevím čím. Řekli vám to, čím jste jako? No, vyloženě mi to neřekli. Neřekli, prostě jste vyhrál. Možná byl slabý ročník letos, ne? To je... jako no, říkali mi, že je slabší, no. Ne, to ne, ale bylo tam 98 porodců. 98 porodců. 98 porodců, takže a to ty vybrali hodně, jednoho. Asi hodně ženy, ne? Porodkyně. No, já popravdu... Jo, by vám to bylo jedno, ne? Ne, tak asi tam byly převážně ženský. Asi. Já nevím, kdo všechno jako by tam byl. Vím jako pár lidí, co tam bylo v té porotě, ale všechny fakt jako nevím. No, ale teďko, tím, že jste vyhrál, tak začal trošku cvrkot, ne? No, malinko. Jo. Vídám málo, no. No a teďko, teď půjdete na tu světovou soutěž ještě? Pojedu, no. Budu reprezentovat na Mr. International. Kde to bude? To zatím nevím, ale buď to bude Thajsko nebo Filipíny. No a Stanislave, tak pojedete s mladým, ne? Jako osobní trenér jeho.
No, tak, neuvažujete o tom? Uvažuju, že manželka, maminka, právě ta je manažer, takový jo. Organizátor. To já asi budu muset, pracovat, abych jim zaplatil tu cestu. No, jeden z vás by mohl jít jako předloha, že jo, máte na to právo, bejt u toho, když mladý bude soutěžit celosvětový. No? Předloha. No, tatínek a maminka jako. Jo, takhle. Vy jste z tatínka z maminky. Jo. To vám doma neřekli? Ne. Je to tak. Dobře. No, z nich dvou. Ale vy jste tam teda něco volně předvedl, ale to jestli jste jako hezkej, tak to jste si už musel všimnout, ne třeba zvýšenou pozorností nějakých dam nebo holek nebo tak, ne? Tak jako poslední dobou. Vy jste tak znuděný chvílema, až to na mě padá. No, tak. Ne, to vůbec ne. Ne, tak tohle se ptám takhle, když jdete třeba, tak jestli ta holka udělá takový ten... Jo, občas se to stane. Jo, stane, jo. A nikdy nezažil, no. A co děláte vy? Co dělám já? Když vás takhle otočí. Tak jako... Občas se taky otočím. Je to jste hodné. Víš, jako. Ale jenom ze slušnosti samozřejmě. Jo, jasně. No, takový, já jako se jako na ní usmějete. Jo, děkuju, jo. Jo, tak vy za to. A vy máte nějakou partnerku? Ne. Jo, vy váháte chvíli? Jak ne? Nemám. To je čerstvý. Už nemám. Co jste říkal, to je čerstvý, jo. Jo, takhle. Už nemám, aha. Už no, nemám. Po soutěži by byla blbost se nějakou zavírat, jo. Tak teď máte focení, ne, a takový tyhle ty věci, ne? No, začnou nějaký přehlídky a tak. A co budete nějaký jako akce? Přehlídky? Jako, že tam budete chodit ukazovat sebe, nebo nějaký oblečení? No, asi v obojí. V obojí? Jo. Záleží, pro koho to bude. Jako pro jakou značku, myslím, takhle. No, to je jasný, no. A vy třeba ráno vstanete a hned cvičíte? No, většinou jako doma, nebo... No, kde vstanete? Tak doma většinou ne, ale no, tak... hned jak ráno vstanu, tak většinou první místo, kam jdu, tak je fitko, no. A vám je tam dobře, jako? V tom sportovním? Ale jo. Prostě. Já odmala sportuju, takže já... Tak nějak jako jsem v tom... Ať je to namahavý, že jo, to. Je to dřina, no, je to pravda. A vás to baví, že je to jako dřina? Tak když vidíte výsledek, který no, jako že... nějak stojí za to, tak je to fajn. No, výsledek, myslíte to tělo. No, ale máte i dobrý pocit potom. Jo, no a kdybyste takový... měl třeba přenášet kameny u mě na zahradě, to by vás tak nebavilo, no. Právě tu energii říkám, co dáš v tom fitku, můžeš tady posekat třeba hromadu dřeva, že jo? No. Ale já ho obdivuju, Matyho, že to vydrží, protože to já bych nevydržel. Já tak, to cvičení. Tak pevnou vůli já nemám teda. No ne, on to... běží 10 kilometrů a pak se vrátí na chalupu a ještě tam půl hodiny dělá. Stanislav, z toho si oni běhají ze zoufalství na půl. Mají sluchátko a běžej, že jo, máte sluchátko taky, no. Oni mají hudbu, jsou v tranzu a běžej. My jsme si povídali a oni běžej, no. Ale a jim dobře a oni se vyplavují endorfiny. No právě. No tak mě se vyplavují, když sedím. Já si sednu, dám si kafe, cigáru a jsem plný endorfínu. Ale ne, tak ono, pro ně je to kult úplně jinde, že jo. To, oni jsou jinde. Oni běhají vlastně odmala všichni a přenáší se to na další. No a pak to tělo sledujete, že jo. Měříte si to nějak, máte aplikaci na to? Aplikaci nemám. Taková večer, co vám řekne, kolik kroků, kolik kalorií, kolik všeho bylo? To nemám. To nemáte? No to byste měl mít. Taková, co vám všechno změří, večer vám dá výsledek a hned se zapne na noční spánek, aby vám změřila kvalitu spánku. A vy máte jí? Já nemám, ne. No. Proč? Já mám telefonu v úplně jiném pokoji, protože chrápu jako dude. Jsem plný endorfínu a pak spím jako dřevo. No,
ale já to mám hlavně na telefonování, ale na to jsou na všechno aplikace, jaký výškový převýšení jste udělal za den. To je pravda, no. Kolik kalorií jste spotřeboval, kolik byste měl dodat čeho, jak to vypadá s cukrama, co nálada, spánek byl nekvalitní, kolem jedný jste se přerušil malinko, nějaký hnusný sny a pak takhle a to? Tak to nemám. To nemáte zatím. No a to budete potřebovat, protože to tělo teď musíte držet v té kondici, že? Nebo jak je ta krása? Tam je hlavní ksicht nebo to tělo? Jak, bylo to nějak rozdělený, že třeba říkali na ksicht půlka, půlka na tělo, nebo 90% figura, 10% ksicht? Já nevím, podle čeho se to hodnotí, ale... Já vím, že jako celkově, no ale jestli vám třeba řekli, my dáváme hlavně těžiště tělo, To nikdo nerozlišuje. No to musí být celkově prostě fajn. A... Celkově pecka a jdeme o to. No ale tak vy máte svaly, že jo, a všechno. A zase nejste takový ten kulturista, čili to si tým asi vyhovovalo, že jste tak jako akorát. Asi jo. Jako... Stravu tomu taky přizpůsobujete? No musel jsem. Jo, jak? Tak... Sladký šlo stranou, že jo? Sladký šlo stranou, jo. Záviděl mi, když já teatra jsem miluju, jako, no. Něco dobrýho, tak říkám, tati je. Vy máte rád sladký? Miluju sladký. Dobře, no ale tak jako, zatím můžete sladký, ne? No, jako... Takhle, kolik toho sníte sladkýho, jako? No a kdy, tak když mám chuť. Žravou nebo chuť, no, žravou. Tak jako toho s ním... No dejme tomu věnečky, kolik? Takovýhle věnečky, no tak já nevím, tak... No tak pojďte do větrníků, jak chcete. Jste ukázal na větrník, hele. No, tak jako nebudem šetřit, ne? No nebudem, no tak kolik větrníků, když to na vás přijde? No, tak já nevím, třeba tři. Tři větrníků, no. Čtyři klidně. No tak to už je letišťátko, tak čtyři větrníčky, klidně, no. Klidně, no, ke kafíčku. Jo, no, jo, tak to je. Ale prosím vás, vy pak na to máte nějaký recept, jak to ze sebe vypravit, tuhle tu škodlivinu, jako je větrník? No, pak právě musím jít běhat, že jo, s těma sluchátkama. A kolik dáte na větrník? Kolik metrů? Nebo kolik je potřeba? Vyloženě takhle jsem to úplně neměřil. Ne, neměřil. Ale... Oni jinak právě na to jsou ty aplikace, že vám ukážou, kolik je to kalorií, a tím pádem víte, kolik potom musíte přidat kiláků, abyste to vyběhal. To je pravda, no. Takže se může stát, že si dáte po obědě 4 větrníky a ten den už se nevrátíte. No to... By se taky mohlo stát, že rovnou stanu v tom fitku, že jo, vlastně rovnou. A nebo je šance žrát to na žebřinách rovnou a... Po každém soustu to odcvičit, jak? A být s těma větrníkama tam. No, ale a na vás to nemá vliv, že syn je takovejhle jaksi zdravovědnej, cvičí, je krásnej. No tak já už mám ten život tak nějak zaběhlý, už vím, co mi dělá dobře. Jo, ne, ale jestli vás to neinspiruje, jako? Ani ne. Ne? A proč se mám dřít? No ne, no modej, tak to samozřejmě. A, mimochodem ještě k tomu se vrátím, že když jsem z té umělecké rodiny, tak samozřejmě táta divadelník, maminka malířka, což využívám do dneška. Byť dneska nehraju v Národním, ale hraju s divadlem, který vede Hanka Malinová, což je pomoc organizace pro sexuální pracovnice. Mm-hmm. A její divadlo trhá rekordy ve sledovanosti, nejenom v Praze. A hlavně posuzuju tu práci ne jako práci, ale jako koníček zábavu, protože mě baví komunikace s lidma. Ano, to je na tom vidět. Já jsem to se na to díval, to vám jde dobře, výborně. Bych chtěli vědět. Ale vy vlastně umíte, jsem koukal, vysvětlovat tu Prahu z toho pohledu z života z ulice, což kdo tam nežil, neví. Takže vy třeba s nima přijdete na Václavský náměstí a teď jim vysvětlujete, jaký je rozdíl mezi touhle částí a touhle, že jo? Ano. A to tak platí pořád, nebo se to vyvíjí? Vyvíjí samozřejmě, mění se ty lidi. Třeba dřív byli lidi, kteří na ulici drželi při sobě, pomáhali si. Dneska, když jste na ulici prvních 14 dní, tak půlka tady hlediště by vám sebrala i spotky. Byť vás na té ulici znají. Cože by mě? Sebrali i spotky. Sebrali i spotky. Počkejte, ale řekněte nám teda, tak tady samozřejmě nejsou všichni jenom z Prahy, ale na druhou stranu, Navíc se to šiřuje po republice, nejenom po Praze, a je to i v Budějovicích a v Olomouci.
Takže i Moraváci vlastně si můžou přijít na to do Budějovic nebo do Olomouce. Na tomhle tu exkurzi, dá se říct, toho života na ulici. Nebo si to vyzkoušet sami. Sami. No, vy když jste říkal, že jste dělal sexuální služby, tak jste dělal jaksi sám, nebo pod Ne, dělal jsem je sám, dělal jsem je pod dvouma mužema, který byli pasáci a oba se doslavili v podstatě v jednom českým kontroverzním filmu Mandragora. Pod jedním jsem byl 10 let, pod jedním 6 let a musím říct, že bylo to jedno se součástí. Jak pod jedním? A vy jste se nemohl z toho dostat? Ono tehdy to nebylo tak jednoduchý odejít. Ne? Jo, ten pasák vám přece jenom určoval určitý věci, ale taky po vás požadoval určitý věci a nebylo tam pravidlo, kdykoliv můžeš odejít, přestalo tě to bavit. Ne? Ale on určí, kdy ty odejdeš. No ty musíš mít něco, co toho pasáka donutí, končím s tebou definitivně, máš padla, už se nemusíš vracet. Jo. Například, nakazí vás klient, je vám 60, dáte za sebe člověka, že se ženou náhradníka, jo, pak můžete vy skončit bez toho, že by vám oni honili po Praze s nožem v ruce, utekl si, přestal si to dělat. Že jo. Takže když přivedu náhradu. Dneska je to založené na tom, že jste v klubu, přijdete, odtancujete, utyče číslo, obsloužíte jako společník 4-5 klientů, ale ukončíte pracovní dobu a legální odchod. Jo? Takže většina spíš dneska jde do toho podniku, kde ví, mám smlouvu, mám kameru, mám testovací metody, takže se vyhnu spoustě rizik na ulici. Testovací kameru? Testovací věci, jakože aby vás nenakazil klient, aby vám neublížil klient, aby vám něco nepředal, aby vám neublížil kolega, kolegyně, protože vy máte lepší klienty, svým šarmem příklad, tak žárlej, aby se něco nestalo, že jo, tak je tam ta kamera, smlouva. Takže ty lidi spíš jdou do toho podniku, kde jsou částečně pod nějakou teda jako slupkou ochrany, zároveň ale ten podnik ve většině pražských případů patří nějaký mafii. Jo. Takže je to ještě pod okap. A co cizinci? Není jich moc, ale jsou tady. No, já myslím takový ty party, jako odinut. Jo, bejvají. Ale nejsou, co se týká ulice, tam je jich minimálně, tam jsou maximálně Ukrajinci, Rusáci, Olašský cigáni, Maďaři. Ale co se týká mafii, tak tam jo. Jo. Tam jsou Bulhaři, Balkán, Asiati, Černoši, Čečenci. No a vy to poznáte? Dokážu je po té dlouhé době rozeznat, nebo mám určitě pár lidí na Václaváku, který mě jako mafie tolerují a zdravějí. To jsem se chtěl zeptat, a vy se nebojíte, když tam děláte ty prohlídky? Z určitého pohledu ano, samozřejmě, musím počítat, že nesu kůži na to, že se něco stane. Z druhého pohledu ne, protože s nima dokážu komunikovat díky té prožité době. Vím, co můžu použít, co ne, co získat, co ne. A tím, jak to podávám lidem, že nemluvím veřejně o přímo těch daných lidech, ale globálně, příklad úplatný, neúplatný policajti, městský, státní, ani jméno, ani hodnost, jo? Nebo ta a ta mafie, tahle a tahle ta část Prahy, nic konkrétnějšího, tak v podstatě mi vychází na ruku. Zatím. Jo? Což se kdykoliv může změnit. A když to bude pan v červeném triku, v červeném bundě, jak tak na vás koukat, tak byste byl první pečený, vařený klient bordelu. Já. Jo, ale musel byste se na to připravit, protože například by tam prodal Ivanku, potom vás. Jak by tam prodal Ivanku? Jako? No, nabídl by sexuální práci, třeba tancujete u tyče, děláte barmanku. Ale já bych tam šel sám, to on by si s ní psal. Jako? Ne, vy byste tam nešel s ní. Vy byste byl ten klient v její pracovní době. Jak bych byl její... No, kdybyste tam chodil, ona by vás obsluhovala. Tancovala by vám utyče, lila vám drinky. Jako moje žena? Povídala by si s váma na baru. Moje žena? Ano, takhle to oni mají. A jak by se tam dostala? Jako? Oni by ji oslovili a vzali by vám ji. Mají na to svoje metody. Oni by ji donutili? Donutili buď ji nebo vás. Nebo mě, že bych tančil jí, jo? To nevím. To si nedokázal. Možná bych se to dokázal představit, pokud bych vám počul tyhle boty. No tak, zas taková pecka to není. Možná. Co to je za boty? To jsou boty, které používám na prohlídkách, kterých běžně chodím po Praze, který mají... Se vytahujete, že umíte chodit na takových vysokých podpatkách, jo?
vypadá to, že máme blbě trochu. Vůbec ne. Zas taková paráda. Ale taky není, no. Zároveň tyhle ty boty mají svoji historii, protože nejenom, že je používám na prohlídkách pro jakoby doplnění ilustračních fotek nebo pro doplnění určitých informací ohledně třeba té perlovky, ale zrovna v té perlovce já jsem na takovýchhle podobných botech 10 let dělal sexuální služby. Na takovýhle botech? Jo. Nevýhoda byla, že bylo prostě 10 let perlovka, dva pasáci, 30 lidí v jedné zóně, který tam fungovali, a neptal se vás pasák, chcete, nechcete, máte 8 ráno, tolik klientů, kolik zvládnete. Nevýhoda byla, nesmíte si nechat peníze bokem. Jo? Dneska je to takový, jakože holky, který jezdí escort, tak půlku honoráře zamlčej. Hmm. Tehdy, kdyby to udělali, tak vás najdou někde tamhle v botiči napátkovanýho jako sandwich. No dobře, a tak z hlediska bezpečnosti, kdybyste mě měl poradit, kde se Praze vyhnout večer, teda Václavák? To Václavák, je... Karlovo náměstí. Karlák je nejrizikovější zóna. Karlák. To už je Sherwood 2017. Jo. Za to táče byl prostor hlavního nádraží Sherwood do 2000 v podstatě nejrizikovější, kde jste fakt nevěděl, co se vám stane, když projdete od tramvaje k metru. A dneska je to Karlák. Jo, takže Karlák... A spousta lidí mi to potvrzuje, že ten Karlák má negativní energii nejenom přes den, ale i v noci. I ty studenti, kteří tam studují, bydlejí. Ne, tak já jsem dřív, když jsem byl mladší, tak jsem měl samý... Všichni mý kamarádi byli prostě taký fešáci, všichni byli hezčí než já. Zas, jak byli hezčí než vy? Jak jste na to přišel? Tak myslel jsem si to. Myslel, no. Hmm. Já jsem si právě říkal, že si to jenom myslím. Tak jste si to myslel, a pak jste zjistil, že na tom nejste tak špatně, že jo? Tak postupem času nějak jsem vyrost. Možná je trošku zmužněl. A... My tady máme nějaký fotografie, kdy jste byl ještě takhle menší, tady se můžeme podívat. Takhle jsem vypadal taky v jednom období. To měl dobrý jako, základ. Já jsem říkal, že jsem měl trošku tváře, no. Malinko. No ne, tak ale... Ale tak, byl jsem, no tak... Tady vypadáte dobře, no tak dobře tady živený. Taky. Jo. Tak, ale to není zase tak... Dobře živené, a druhá pravda je, já v tomhle věku u dětí, jakože by byli ošklivý vyloženě, no to si neumím představit, jak by vypadali, že jo? Jo. No. No. Tak to jsou všechny skýno. Tady už jste starší trošku, tady máte klobouček krásně. No, taky pěkný. Jo, tohle je moc. Ale tady už si jdete do podoby pomalu. To jste ještě netušil, že budete nejhezčí? To jsem opravdu netušil. No a tady, to je tatínek, že jo? No, to si pamatuju. To jste slyšel někdy už o tom, dávno. Co tady tatínek vyváděl s holčičkama z naší školky? No, to jsem se dozvěděl ve školce. No. Desku máme. No jo. Tohle? Máme doma. Po období? Je vzácná deska. To bylo období, to tady úplně zvrhlo celou zemi. To jako, jsem, no, jsem tohle tady dělali a všichni to po nich napodobovali a holky z toho byly úplně nemocný. No, už vám o tom vyprávil pan otec? Občas něco, jo. Málo. Něco málo. Málo. Mm. Ono se to úplně odvyprávit asi nedá. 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 To se nedá sdělit. To se nedá sdělit, ale to bylo jako úplný šílenství. Bylo to hezký. Já jsem to no pro vás určitě. Pro nás jako to bylo horší, protože všechny holky zpívaly ty vaše písničky a dělali ty vaše pohyby a my jsme byli jako všichni stranou malinko. Bez ohledu na to, jak hezký jsme byli nebo ne.